Buď zde vítán. Velice jsem se těšil, až tě uvidím. Já jsem, jak určitě víš, Aran Linvale. Mm-hmm. Potěšení na mé straně, Arane. Ne, víte co, já bych se chtěl ještě zeptat. Já jsem zaplatil docela dost peněz vám. A můžete mi říct, kde můžu najít Imowen? Přímo k věci, ho? Tak to mám rád. Jsi velmi významná osoba a já bych ti rád navrhl něco jako službu za službu, jestli mi rozumíš. Mm-hmm. A já navrhuju, abys mi dal to, co už jsem měl dávno mít a zaplatil jsem za to. Oh, omlouvám se, pokud si myslíš, že jsi udělal chybu. A ujišťuji tě, že vše, co jsi zaplatil, bylo použito k dobrým účelům. Okay. Jako charita, jo? Ještě right. Počkej, to je taky moda. Tvá pověst je taková, že by nás neměl nechávat čekat na výsledek tvé P. Řekni mi, proč to pro nás tyhle věci vlastně dělá. Ale tyto věci nějakou dobu trvají. Ve skutečnosti jsme dělali tu věc na P, hezky, na tom hezky. Dávno předtím, než si nám dal zlato. Víš, zlato? Nyní zbývá pouze několik menších úkolů, ale o ty musím někoho požádat. Mark, mark. Za prvé, a to je nejdůležitější, ti bude vynahrazeno zlato, které si zaplatil. Dobré, ne? Dám ti několik magických předmětů. Jsou tvoje. Bez ohledu na to, co se stane. Okej. Okay. Takže mám pocit takového toho Horsta, víš, ne? Jako, takže za prvé mám tady... Zavolejte i hned a nový nějaký váš vibrační kroužek za 999 korun. A pokud zavoláte i hned, k tomu zdarma dostanete sadu nožů v hodnotě 4999 korun. A Cčka a tak... O, jak štědré, očekáváš, že si nás tím udobří, zatímco v důležitějších věcech máš zpoždění. Naši přátelé touží, potřebují pomoc a Luka touží po pomstě, jsem chtěla říct. Teď vím, že jsi celý nedočkavý vysvobodit tu svou Imoen a ujišťuji tě, že ta chvíle brzy přijde. Ono totiž není jednoduché sehnat prostředky, víš? Dobře, doufám, že to nebude trvat moc dlouho. Ne. Všechno je tak, jak má být. Máme pouze nějaké problémy, na které jsme narazili a s kterými jsme nepočítali. Je mi líto, že musím o některé žádat zrovna tebe. Mm-hmm. Já vím, jsi unavený a doteď si tvrdě dělal tu věc na P. Omlouvám se, ale ta válka cechu... ta nám brání dostat se dále. Divné věci se dějí kousek odtud v docích, víš? Lodní náklad mizí, stejně jako moji zaměstnanci, kteří mizí s ním. Tím jsme velmi významně oslabeni. Myslím, že to by nehrozí, abys byl zajat či podplacen naším nepřítelem. Pokud půjdeš do doku a zajištíš nám dohled v loděnicích, posílí to naše postavení. A hlavně vyraž v noci a nalezneš tam mého současného kapitána stráží, žena jménem Mook. Všímej si čehokoliv podezřelého, co se stane, a nahlas mi to. Co je v tom nákladu? Luko, musím se přiznat, že zboží, které má dorazit, by moc městskou stráž nepotěšilo. Převážně zbraně, ale budou použity k dobrému účelu. Sex, kterým nyní soupeřím, není jako my, víš? Je sice tak ponurý jako stínový zloděj, ale my nepřekračujeme jistá pravidla. Ten nový cech je jiný. Pokud hledáš v této při nějaké morální zásady,
jsou na straně stínových zlodějů. Je to překvapující, ale já tě ujišťuji, že mluvím pravdu. Prober si své možnosti. Tím, že jsi se k nám přidal, jsi uzavřel dveře jinam. Splnění úkolu, který po tobě žádám, je jediný způsob, jak dosáhnout svého cíle. Ponechám tě tvému rozhodnutí, ale přístav čeká. Běž tam, až pochopíš, že je to jediná možnost řešení. Jdi tam hlavně v noci, jak jsem říkal, a hledej Munk. Dobrý lov. Nalaž mi cokoliv, co se stane. O, a tady je prosím to odškodnění, o kterém jsme hovořili. Vem si tyhle věci. Uvidíš, že ti přijdou vhod, jsem si tím jist. Zase jsme z toho vyšli na prázdno. Nepopírám, že oni jsou asi ta nejlepší šance, jak najít naši společnici, ale měli bychom ty jejich úkoly vyřešit pokud možno rychle. Co, Bu? Bu s tím souhlasí. Musíme pospíchat, abychom splnili tuhle službičku a mohli bojovat s takovým zlem, které je hodno bůhových šámů. Okay. Hrozně se hodil k tomuhle tomu týpku, že se extrémně hodil ten hlas. Takže jo? Moc, jo, úplně super. Díky moc, Franci. Tak jo. Přišel svůj hlas. Takže. Úplně filmový, jo. Tamhle je safe, tak já prostě jenom myšek. Čest. Čest prostě velí. Random čest? Random čest, ano. Moje random zlodějská čest velí, že to prostě musím otevřít. Ale pokud by mi zase byl ten voice mod, že by mi zůstal ten, tak mi to řekni, jo? Já řeknu, nebo to bych ti neřekl. Ok. Ono totiž právě mám vypínat to. Za mě dělák či dva, můžu zlomit ruku nebo nohu. Ok. Dobrý, co? Hele, jo, skvělý, a vybral jsem prolom, což je docela dost hustý kouzlo mimochodem. Tyjo, taková vana velká, to bych bral. Taky bych to bral, ty vole. Knížka příběhu. Za mě dělá či dva, můžu zlomit ruku nebo nohu. To tam vidíš? Ještě? Já ne, okej. Okay. Tak jo. Si to bude mluvím. Asi ne, no. Tak pojďme zpátky. Jak se dá dojít? To kouzlo? Já už ho umím, já ho mám jenom jako, že ho budu moct ještě tak použít, což je super. Co ti to dalo za ty artefakty? Jo, vidíš. Já nic nemám. Klíč od sklepa stínových zlodějů mám. Klíč, má to Jahera u sebe. Má to Jahera, díky. OK. To jsou, myslím, plus dvojkový, ty ne. Je to možný, no. Prsten strážce, obrané číslo plus 2, záchranné hody plus 2, jasně, to si ještě pamatuju. A tohle dělá amulet moci při použití hlas, to nevím, co dělá, imunita vůči vysátí úrovně je pro nás naprosto zásadní, odolnost vůči kouzlům 5% a snižuje dobu sesílání kouzel o 1. Wow. No já si myslím, že by to měl mít někdo z vás jako tanku, i když mě sere to, že ne. Máte... Ne. Proč ne? Tohle to si nech na ty svoje, to si dej třeba Jahéře. No jako je super, že to se silání kouzel o jedna, ale no jako jistě, budete vysávaný. To ti nevadí? No, tak dokud budu mít ten rage, tak mi to vadit nebude. Dobře, tak jo. A navíc máme ty obnovy, takže mi to taky vadit nebude. Fajn. Amulet moci. Tento amulet nese znaky kouzel Konstera Daemona Arcimaga, který padl v roce dračího hněvu. 1018 Daily Reckoning. Jasnost jeho leptů mohla pohasnout ohněm a léty, ale stále odráží jeho slavná vyzývavá zvolání. Tvá magie je ti odepřena. Uslyšíte mě. Porážka přichází rychle. Nic mi neberte. Byl často používán a prošel mnoha rukama skrz krev a bitvy. Okay. Mm-hmm. A tohle je prstýnek ochrany pan prsten strážce. Strážce byl nesmrtelným hlídačem, který měl určeno chránit hrobku, níž odpočívalo tělo princezny Akanalu. To je dost divný název kanálu? Města. No, jo. A kanálu. Po tisíciletích úcta k hrobu zmizela, proč asi, stejně jako vzpomínky na celé město a královskou rodinu a dobrodruhové začaly zkoušet štěstí proti strážci. Bylo nevyhnutelné, že bude nakonec přemožen a když tomu došlo, jeho prsten se přidal k mnohým pokladům ukradným z hrobky. Okay. Mm-hmm. Kdo má vlastně u nás prsten? Jako ten náhrdelník, kdyby jako jsem měl to, tak bych to třeba dal klerikovi, jo? Nebo nějakému paladinovi. Mm-hmm. Jako vím, ale teď se to jakoby naši mají docela dobrý to. No a plus dvojkovou ty, aspoň, že bys měl větší ještě obranu.
Můžeš mi to zkusit dát, to můžu někomu zkusit dát tady za všech chlapů. Tak jo, to vypadá, že ti to nemůžu dát. A... Protože jsi... Ne, že máte co? Podle mě, no. Co, nemůžem dát co? Komu co? Myslím, že to nemůžeš někomu jo. dát, mi ukazovalo, ale třeba se plete ta hra, vidíme. Jo. Mm-hmm. Je to tak? Tak tady Jahyře. Já to všichni jsme šediví, takže. Aha. Můžeš to zkusit. Jo. Magické vybavení, které právě nosíš. Počkej. Možná ten amulet moci, nevím, nebo možná ten plášť ze stok? Co je ten plášť ze stok? Ten je na hovno. Oranči jsou plus jedna a promiň sebe jednou a to já jsem udělal jednou a dostal jsem strašně na prdel, že jo, ale... Tak to sundej, já schválně se mnou to... To nositelová charisma zkusím? To asi ne. Tak nebo to je to spíš ten? Ten náhrdelník? Ne, ten jsem dal pryč. To je možná ta zbroj podle mě, ty vole, protože ale jako to je divný, já myslím, že to je obyčejná, jako, že obyčejná ne, ale jako magická. Jo, nemůžu s tou zbrojí to mít. Takže okay. Jako umě, no, taky ty zbroje, no. Je to trošku takový divný, ale tak co se dá dělat? Co se dá robit? Já to tady zatím takhle nahodím. Toho dám teda Keldornovi, nebo vlastně ten nechám Jahyři na prodání, nic. My jsme odešli, co mi dáš? Nic. Jo, okay. Tak jo. Hele, co je tady dole? Jak se můžu dostat dolů? Nevím. Jakože fakt to nevíš, nebo... Nevím. Vole, kurva. Myslím, že ani nejde dostat, víš? To je fakt takovýhle bait skurvený od nich? Ty já dveře? Fakt nevím. OK. A tam chci? Ne, fakt tam nemůžu jít, ty vole, OK. Dobře. Tak nic, jak to zkusil, čete. Což máme udělat? Stráč ve skladišti, který patří na... Libore, pravda, knížky jsme nějakou dobu nečetli, že? Já to zapomínám, že vždycky je chci číst na začátku a pak se na to vyseru a potom během hraní už mi přijde, že to je škoda, že by to jako nějaký tempo ztratilo ta hra. Takže jako, nesmím zapomenout příště na začátku. Příště, no. Když mi to připomenete, tak bych to moc rád dělal, ale... Tak, tady počkej ještě, tady jsou ještě dveře. Tady je. Hele. What the fuck? Vidíš to. To mohl dělat Franc při pauze, asi jo, no. Nováček, ty vole. Pojď. Dobře teda, jsi připraven na další kolo? Myslím, že možná bychom si mohli nejdřív na chvíli odpočinout. A riskovat, že nás Pelana chytí. Nikdy v životě. Připravený nebo ne? Začínáme. Dostane jednu ránu, je mrtvej, ty vole. Sásky čete? To ani nestihneme, podle mě. Ty jo, a docela mu dává kouzelník. Už utíká. Už utíká, no. Jako spolu utekl pryč. Dobrý, tak to je škoda. Ty gilotiny tady, nebo co to kurva je? Ty hustý. Co tady dělá ten pán? Nevím, třeba dohlíží na ty nováčky. Yeah. Děláte moc dobrou věc na P. Jo. Yeah. Good day to you. No. Ty tady, přemysli se na stranu, jsme ve středu výcviku. What? Okay. What? Speak
Drž tětivu blíže své ruky. Tvoje střela může být snadno přerušena. Ty pičo. Sakora. Dobrá střela. Jste jako reální lidi? To je docela drz. Dobrá P pro dnešek. Pjalo si, jdi a dej si koupel. Zadrž. Opravdu jsi můj cvičenec? Jo, jsme. Jo. Nezdá se mi, že bych někoho přivolal, aby se mnou měl vyučování. Aran se určitě o ničem nezmiňoval. Jinak zaměstnaný s tou svou prostitutkou. Jak se jmenuješ? Já jsem Zugurk, ale vy chcete mluvit s tím, že to je Luka. Luka, že? Dost pěkné. Já jsem Pelana, mistrně běhu. Tady toto je část tréninkového zařízení pro stínové zloděje. Poslal tě sem Renal? Renal. To je další jméno, jak Urinal. Je no. Počkej, a Renal je ten Bloodskelp, že jo? No, to nás neposlal. Tak, no, ale Galan nás taky neposlal, ne? No, poslal jakoby, že máme jít sem. Tak jo, tak je Galana. Ne, ale Galen Bale nás poslal. Počkej, chvilku počkej. Nyní si vzpomínám, mohl bys mě ušetřit nějakých zaostření a říct mi, zaostření teda, a říct mi, že jsi tady, abys viděl Arana? Očekává tě. Já, sakra. Nevyšlo nám to. Haha. Můžu najít Arana v jeho příbytku v jeho východním rohu, teda ty můžeš tohoto patra cechu. Raději bych ti dal lepší pokyny než tyto, ale udržuje to dobře skryté. Jdi zpátky ke vchodu do tohoto patra, v prvním společném pokoji budou skryté dveře, ve severovýchodní zdi, dlouhá hala, tě povede do jeho příbytku, možná. Dobrou noc, Aray. Dobrou. Tady vylutím, to je celá hustě, to tady má normálně jako filmový kulisy. To bych taky mohl použít do krotitelů, ty vole, nějakou takovouhle fejkovou věc, potěmkinovou. Ježiš, to je dobrý. Už jsi viděl, Franci, jak jsem použil nápad z Baldurů na Bejera, nebo ještě ne? Ještě jsem to viděl. Super, ne, úplně se chytnul krásně. Aha. Úplně to pově. A mě potom na konci, no. No. To zjištění. It was jo. At this moment he knew. He fucked up. To bylo úplně skvělý. Chudák, to jsem si říkal chvilku chudák, jak kouká úplně jako Jo, jako no. Vole. No konečně, nemám rád tyhle nebezpečné výpravy. Náhodou zmačknu tohle tlačítko a... Lidi kvůli tomu padnou. Pelano, potřebuji nové učně. Okay. Je to plýtvání časem cvičit někoho, kdo toho tolik umí. Luko, nech nás odtud odejít dříve, než zmařím tvou snahu zabitím všech zlodějů, které tu uvidím. To je fakt skvělý. To je nejlepší kokot ever. No? Já jsem tak nevidí. Hele, počkej. To je takový, já jsem to uložil, jo. Už 17, ty vole, okej, okay. Docela hustý. Dobrý. Ty dveře jsem zkoušel tady. Takový zařízení, no. Myslím, že jo. Pěkný. Už zase fňuká. Někdo brečí. No jo, kdo to asi bude. Tak pojďme sem. To trošku bojím ty chodby, ty vole. Taky no, ale to dáme. No tak ty to máš prozkoumat, že jo? Já to dělám. Hele, podle mě jsme u těch dveří. Yes! Nevidíš to? Ne, to druhý. Ne, tady to... Co? Kam šel? Přicál bych, že jsem ho před chvilkou viděl lézt touhle částí. Hání. Jo, promiň. Nikdy nejdeš svůj cíl ve stínech, Kryne. Určitě nesloučí a automatickou kuší. Nemůže se mi pořád vyhýbat. Lezení je ti taky na nic. Brzy tě budu mít. Ne, nesmí se mi, Kryne. Jsem skoro u tebe a málem ti dýchám na ucho. Tvoje, to je hustý, to je fakt výcvikový centrum, úplně SWOT prostě. Okej. Okay. Bacha napastit hlavně tady, ty vole.
To je docela hustý, jsme docela líbí. Pak dobrý. A to je hospoda, jo, místní tady jako uprostřed. Jsem o tobě slyšel, máš za sebou hodně dobrých bojů, to víš, lidi povídají. A mě to taky zajímá, takže ti dám nabídku, co? No, vlastně poslouchám. Dobře, dobře. Teď předpokládám, že už nemůžeš být příliš lojální vůči Ranovi Vejlovi, že? Musíš si uvědomit, že jeho pozice je zralá ke svržení. Teď ho může kdokoliv svrhnout. Celý cech může být náš! Náš! Tak o tom přemýšlej. Já si myslím... Prosím, mluvte tišej. Sice jsem od vás 10 milionů kilometrů, ale i tak to slyším a nemohu vám pomoci. A už nechci vidět žádnou mrtvolu. Ach ne, slyšeli vás. Ty tam! Slyšeli jsme, co jsi říkal. Zrada! Zrada proti cechu! Tam jsem ho neviděl. Další, it was at this moment he knew. Blázne, poznáš smrt. A ty tam, jestliže si nepřeješ to stejný, pomůžeš mi. Jasně. Ne? Shit. What the fuck? Teď bych ti dal it was at this moment, kdyby si streamoval, kámo. Ale on zautočil sám ten kill dole. OK. Au. Ikačko. It was at this moment that he knew. He fucked up. Blbý, no. Strast to. Čas odebrat se do plechu, brzké vstávání do P. Díky za zábavný večer, chápu Izu. A dobrou noc, díky, že jsi tady pobyl. Otázka, kde to máme uložení? No, máme to uložení tady. Tady. Mhm. Čak on zatočil sám od sebe. No to je hustý. No to není hustý. Právě nevím, jestli to je jako timer, nebo jestli reaguje tady na ně, víš? No tak on říkal, že je tady za chvilku vyseká, že jo? To je hustý, že to dělá. Tak aspoň víme, koho tady necháme vzadu. No jo. Pustý. No, ty jo. A to dáme pryč. Proklikat nebo? Proklikaj, okay. No, proklikaj. To je fakt velká mapa tohleto a krásná, to bych třeba, já vím, že jsem je používal, když jsem byl malinký, no. Na D&Dčko. Tak jdeme. Ulož to. Už jsem to uložil těsně předtím, než tam jdeme. Okay. Tak, ráno. Ten pán se ani nezviditelnil, ty vole, takhle jsme byli rychlí. Okay. No a kde jsou tam ty, co? Nevím. Každopádně máme prstínek aspoň. Už nic jinýho. Jaký? Já právě nevím, musím hrát Airy. No, tady nejde. Všichni šli s nolenope v prdeli. Vzádu. Jsem doplním se tady dál, to uložím a půjdeme zpátky. Dobré, můžeme. A tady ještě. Dveře. My legs are just aching. I've never walked so much in my life. Yes, faster than to take a fast pause. Give me some direction. Navená, no. Nemají obyčejný zámek, takže to je dead end. Nemůže se jít dál. OK. To nám Airy. A je to prosím pěkně. Prsten odemykání. Plus 25% na odemykání. To je docela dobrý, ty vole. To pro tebe něco, no, jestli se tím někam vyjde. Asi jo. To takhle. To už tak budu měnit. Podle potřeby. Nechám si víc těch prstenů, já mám všechny ty zlodějovský u sebe, naštěstí. Tak můžeme jít zpátky. ještě tady vlevo, jestli můžu poprosit, tak mám jednu myslnost. Tak nějaká ložnice, no. Nebo to je vypadá tak ložnice. A pak můžeme jít do prdele, no. Tak už je to samo tady takhle úplně procházíš, to je prostě pro mě naprosto důležité. Já vím. Jsou nějaký šaty, to fakt vypadá nějaká
Ložnice nebo převlíkárna. Šatna. To jsou dokonce fakt trička na rabínkách. No jo. A misi. Si můžeš už připravit misi, budeš určitě dát, hrát ty. Aha, okay. Už jdeme, paní, už jdeme. Tyjo, to je normálně nějaká, to je kostýmerka. So long as you are polite, I shall tolerate you. Hej, hej ty, dej mi svůj zatracený plášť, hned! Můj plášť, proč chceš můj plášť? Proč bych ho asi chtěla? Já jsem totiž misi, holka, která hlídá kabáty. Já jsem ta nejlepší hlídačka, kterou Aran kdy měl. Nic se tady od té doby nestratilo, hlídám je jako jestřáb. Všichni ti tady kolem, blíží se, abych je neviděla. Pokoušejí se krást věci z kabátů a plášťů, dokonce i ty samotné kabáty a pláště, ale na to si nepřijdou, jsem tady já, chlape. Posledně, když jsem jen na momentíček odběhla a vrátila se zpátky, všechno zmizelo. Po kabátech a pláštích neostalo ani snítko, a tak jsem se rozhodla to radikálně řešit. Nikdo si už nebude z misi utahovat. Nikdo! Tak naposledy, dej mi kabát! Tyvo, já se bojím. Má pláště, co ho chceš? Plášť? Toto je místnost pro kabáty, ne pro pláště. Myslíš si, že tu nemám dost problémů, takže musím rušit svůj obchod? Že bych hlídal ještě pláště? Jdi mi z očí. To je skvělý. Takže počkej, ona teď tady úplně extrémně hlídá tohle. Sválně. Never see me coming, jo? Dobrý. Nic není. No, tak se jenom, flexila. 90 zlaťáků. Ale cool, to je dobrý. To je dobrá, to je dobrý jako malý. Tohle miluju prostě na RPGčkách, když jsou dobrý, že prostě se serete s dialogem, který je úplně nedůležitý, někde prostě na rohu. A jenom skoro proto, nikdo se nepřečte, my přesně, a jenom proto, aby to prostě jako bylo bohatý o tyhle věci, no. To bylo super. Trošinku živý. Tudy, jo? Jo. OK. Já bych ještě šel k tomu Bloodskalpovi a zkusil od něj vzít ty jeho questy, jestli nějaký... Jo, aha, tak ne, to... Jo. Ale jo, tudy. To jsem to úplně hacklo, dobrý. Jo, jasně. A teď my máme za úkol večer, že jo, jít na ty no. Chránit, ok. Nic taky na kutě už musím, good night, dobré, dobrou noc, dobrou. Já ještě jdu k tomu Bloodskalpovi, jo? Mhm. Nevím, že tam kdysi taky měl kve a nevím, jestli teďko bude mít, ale... Počkej, tady je Sič, to jsme ještě neprokresli, nebo jsme se s ním povídali? Asi povídali, viď? Ne, nepovídali. Nepovídali, ok. Tak jo? Jo? Můžu ti nějak pomoct? Kdo jsi? He. Když se musíš ptát, tak jsi tu opravdu nebyl dlouho. Já jsem Sič. Jeden z dobrých stínových zlodějů. Dobře, a ty připouštíš, že jsi zloděj? Ne, že jsi neukousl jazyk. Já nejsem zloděj, jsem vrah nejvyššího řádu. Mezi stínovými zloději by sis měl dávat pozor na to, co říkáš. Dobře. Beru si tvou radu k srdci, Siji. Naschle někdy jindy. Jak si přeješ? Ha! Dám ti jednu přátelskou radu. Chceš? Dokud jsi tu, tak si dávej pozor na svůj váček. OK. A nemyslím tě mezi nohama. Jasně, je mi to jasný. Tak ten tady, že jo, Bloodskalp, tady myslím. To je taková ta rada, jako že trola zabiješ jenom ohněm a kyselinu. Je to tak, no, je to trošku. Ale úplně, vole.
Takže, aha, to mě nenapadlo. No tak, dobrý. Renal. Musíš mě omluvit, pokud nebudeš zrovna to, co jsem očekával. Na základě toho, co mi bylo řečeno, jsem čekal někoho impozantnějšího. OK, a co ti konkrétně bylo řečeno? Drby, drby, gimme, gimme. A vyprávěl mi mnoho příběhů o tvých hrdinských činech. Nějaké části tvých aktivit zde v Atkatle, stejně jako dál na severu. Musíš pochopit, že organizace jako je moje přirozeně skvétá a především díky informacím. Ten, kdo je nevědomý, se rychle stává cílem a tím vším. Rozumím. A co si tady ode mě přeješ? Přímo k věci, co? Osvěžující. Je mi špatně z patolízalů přešlapujících na místě. Trocha upřímnosti je příjemnou změnou. Zkrátka. Gelan tě doporučil a já jeho slovu věřím. Potřebuji najmout někoho na určitý úkol a vy jste ti praví. Proč potřebuješ mě? Proč si na to nevezmeš jednoho ze svých zlodějů? Správná otázka. Kterýkoliv z mých vrahů nebo zlodějů je dost schopný a normálně bych nepovažoval za nutné hledat mimo mou gildu. Nicméně v tomto konkrétním případě jsou mi muži omezeni. Potřebuji někoho zdatného, kdo není jedním ze stínových zlodějů. Někoho, kdo je nám více neznámý. Někoho, komu věřím jako sobě. OK. Rozumím. A co dostanu zaplaceno za provedení takové služby pro tebe? A ano, všichni nakonec dojdeme k tomuhle bodu. Co z toho budeš mít? No, jelikož je tohle docela choulostivá, my se mám pro tebe poněkud neobvyklou nabídku. Hledal jsem někoho tvých schopností a talentu. Máš pověst a chci zjistit, jestli je pravdivá. Pokud je Maevar, se ukáže být vinným, a o tom nepochybuji, potom pro mě budeš úplně prověřen. A v tomto bodě bych ti nabídnul pozici, kterou bude ubohý Maevar nucen opustit. Co ty na to, Luka? Máš zájem o to vést svůj vlastní dům gildy? OK. No. No dobře, souhlasím. Skvěle. Viděl jsem, že se tohle otočí k lepšímu. Trochu mi připomínáš mne, když jsem se poprvé přišel. Nejprve je samozřejmě potřeba postarat se o nalezení důkazů proti Maevarovi. Zde jsou doklady, které je potřeba předložit Maevarovým mužům, abyste se dostali dovnitř. Jsem si jistý, že ti nemusím říkat, abyste byli opatrní. Ne, nemyslím. Prostě zaběžte k obchodu ve středu přístavní čtvrti, promluvte si s obchodníkem Gorčem, ukažte mu papíry a on vás pustí do vlastního domu gildy. Pro Maevara, jak dlouho bude potřeba pro získání důkazů a přines mi vše, co nalezneš. Budu to s napětím očekávat. To teď plníme přání zlodějů. Z toho se vytočí žaludek jako křeček běhající v bubnu. Pořád okola. To nemůže být dobré znamení, Luko. No ne, no najlejte, čau čau, vítám tě tady. Takže půjdeme prošetřit tu druhou gildu, že? A co tam budeme muset dělat? Prást? Vraždit? Raději se nebudu zajímat, kam se tohle ubírá, Luko. Mhm, mhm, mhm.